Účastníkem světového běhu Harmonie může být úplně každý a pochodeň nést třeba jen pár metrů. Ojedinělá událost se prolíná napříč všemi kontinenty. Letošní trasa v České republice začala na hraničním přechodu Vlárský průsmyk se Slovenskem. Včera jsme poprvé byli v České republice a potom míříme vlastně dál. Tady, když se podíváte, můžeme to ještě ukázat i na kameru, tak potom běžíme přes Jižní Čechy, Jižní Moravu, Jižní Čechy až do Karlových Varů, kde potom to předáváme do Německa a končíme celou evropskou část v Belgii, v Bruselu, kde předáme naší pochodeň Harmonie Evropskému parlamentu. Přijetí před kyjovskou radnicí proběhlo stylově. Zástupci radnice nastoupili ve sportovním. Už se té akci věnuju od roku 95 a pro mě to vždycky taková hodně srdeční záležitost, protože když člověk běží takhle s tou pochodní, tak vidí, že ten svět a ty lidi kolem jsou dobří. I first was inspired to run it. The run actually came through my town. Poprvé jsem se setkala s během, když utíkali přes moje město na Novém Zélandu. Tam bylo nedávno zemětřesení v tuhle chvíli, proto nemám práci ani domov. Je to pro mě úžasná příležitost zúčastnit se běhu i jinde. Vidět zemi tímto způsobem. Je to jiné, než když člověk cestuje. Po krátkém občerstvení a splnění všech formalit vyrazili účastníci běhu dál, v čele se starostou s hořící pochodní v ruce. My máme takové motto, které zní harmonie začíná u mě, to znamená u každého z nás a každý z nás musí udělat ten první krok pro to, aby de facto ta harmonie ve světě a mezi námi byla. Přes Mikulov, Znojmo a další města a obce v České republice pokračují běžci dál až do Karlových Varů na hraniční přechod s Německem, kde 27. května opustí Českou republiku.